Dá se s tím bojovat jedině tím, že se člověk nevzdává. Jako říkám, nejsou na to léky, maximálně pomáhá třeba rehabilitace. Mám moc ráda, když jedem v létě do lesa na houby, to mě manžel frkne do auta, jedem autem až na kraj lesa a on mě tam teďka nechá v tom autě a valí na houby. Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafíčko. Vážení a milí, mám tu velmi vzácného hosta. A jak můžete vidět tady takhle poblíž mě, tak hosta, který píše knihy, myslím si, že velmi zajímavé knihy, velmi poučné knihy. No a ten host se jmenuje Iva Trhoňová. A já vám slibuju, že rozhovor nebude jenom o knihách. Ivo, vítej. Děkuji. Dnes jsme křtili knihu Naše kuchařka 2. To není jenom tvoje práce, že jo? To je práce celého týmu Top Receptu. Je to práce obyčejných lidí. Lidí, kteří dali na web toprecepty.cz svoje oblíbené recepty nebo vyzkoušené recepty. No a my jsme se spoustou dalších lidí z těch receptů vybrali ty nej-nej. A ty jsme dali do téhle knihy. Opět, než do té knihy přišly ty recepty vybrané, než vlastně ta kniha mohla být vytištěná, tak ty recepty se musely tunit, jak říkáme, uhlazovat, vyhlazovat, tak, aby byly srozumitelné pro všechny, kdo podle toho chtějí uvařit. Já bych si třeba vůbec nebála takovouhle kuchařku koupit neteři, kamarádce, která začíná s vařením, která vplula do dospěláckého života, protože říkám, podle těch receptů opravdu uvaří a upeče každý. Jo. No a pracovalo nás na tom spousta, včetně fotografů, pak korektorů a tak dále. Mm-hmm. Takže tohleto, vážené a milé, my totiž máme především diváčky, víš, Ivo, tak tohleto je kniha, podle které můžu vařit i já, což znamená, že vlastně každý, což je teda výborný. Víš, tohle my potřebujeme, my co neumíme vařit, žádný takový to poznáš tu konzistenci. Ne, musíš mi přesně říct, jak má ta konzistence vypadá. Přesně. Tak, a pak tady máme ještě další knížky. Tohleto je třeba knížka, se kterou jsi začínala. Ruce v mouce. Tak jo, je to asi o pečení. Jo, chápu to dobře. O kynutém pečení. A to je, prosím tě, jak stará kniha? To je kniha z roku 2017. Mm-hmm, jo, 2017. První kniha, Upečeno s láskou. To je kvásková kniha, jenom kvásková. A jakoby tu jsem brala jako poctu chlebu. Takže je tam spousta receptů na chleba. Je tam spousta receptů na drobnosti kváskové. Mm-hmm. Napsali jsme ji spolu s paní Gottwaldovou, která přidala taky svoje recepty. Já jsem do téhle knihy zpracovala třeba celé široké téma kvásku, jak ho vyrobit, jak ho uchovat, jak ho posílit, jak ho uchovat tak, aby nezeslábl, anebo nedej bože neumřel. No a tady po té knížce pošilhávám. Ta zní totiž fakt jako dobře i pro nás. Ne úplně šikovné kuchařky. Hrátky s těstem, drožďové pečivo, snadno, rychle a dokonale. Snadno, rychle mě baví. Jo? Takže fakt pochopila jsem to dobře, že to je pro takový tahle lidi, jako kniha vznikla vlastně kvůli tomu, že jak mám spoustu těch kamarádek, stopek kamarádek, stop receptů, tak moje jedna z nich, kamarádka Maruška, vyučená kuchařka, mě říkala, že by potřebovala nějakou knížku, která by byla frk-frk recepty. No. Původně jsme mysleli, že by se mohla jmenovat třeba kniha Pečení pro zaměstnané ženy, ale pak jsem říkala, že aniž bych hleděla nějak víc na genderově jako tu rovnováhu, tak jsem říkala, že co se týká pečení a kváskového pečení, velice často jsou v tom úžasní právě chlapy. Takže to nejde napsat, jo, jako pečení nebo kniha pečení pro zaměstnané ženy, jo, když vlastně jsou i zaměstnaní muži, kteří taky rádi pečou. Toto je udělané recepty v tom tak v té knize, že jsou co nejdřív rychle udělané a zároveň jsou velice dobré.
O knize, kterou máš před sebou, o vaření, to si ještě řekneme, ale řekni mi, jak by se jmenovala kniha o tvém životě? Chtěla jsem říct snadno a rychle, a to se říct nedá. Ne, uznáváš to, že se to říct nedá. Takhle, ne, byl by to pro mě teda jako fakt už jako hodně překvapivý název. Ne, ne, ne. Já bych řekla, zatnutý mi zuby přes překážky. A nebo taky se mně moc líbí, i pád na držku je pohyb dopředu. Ty jsi vlastně do svých 15 žila takový, dám se říct, normální život. Klasický. A v 15 najednou šup a něco se změnilo. Promiň, ale jak jsi přišla na to, že jsi nemocná, že máš chronickou nemoc? Zeslábla jsem, jak se vyvíjelo tělo, tak kostra se vyvíjela a svaly to jakoby nestíhaly a začaly slábnout. Takže jsem to poznávala nejdřív na rukou a potom aj na nohou. A to znamená, že jsi přestala cítit ruce třeba nebo brněly? Ne, že jsem nemohla dělat, já nevím, nemohla jsem třeba umývat okna tak snadno. Jo. Nemohla jsem zdvíhat do výšky, zatěžovat a tak. Aha. A začalo teda asi, předpokládám, kolečko nějakých vyšetření. Ano. A za jak dlouho zhruba ti řekli diagnózu? Víceméně dalo by se říct, že poměrně rychle. Třeba na to už mají metody a jako to se zjistí velice rychle. A Ivo, ta diagnóza je teda jaká? Nezvratná. Nemoc je progradující. Jako já si snažím bránit, ale jako lék na to není. Jo, a promiň, my jsme neřekli název té nemoci. Myopatie. Já chápu, že o tom nechceš mluvit úplně do hloubky, ale já jsem lék. Já fakt nevím, co to znamená. Vidím, že jsi na vozíku. To znamená, odchází ti svaly. A je to tak, že to postupuje v nějakých vlnách? Jsou to jako ataky? Ne. Právě pomaličku, plíživě, to jde pořád dolů. Takže ty od 15 let ano. S touhletou nemocí, dá se říct, bojuješ? Dá se s tím bojovat? Nebo spíš... Dá se s tím bojovat jedině tím, že se člověk nevzdává. Jako říkám, nejsou na to léky, maximálně pomáhá třeba rehabilitace. Když teda se vrátím k tomu, že máš velmi omezený pohyb, přesto ale jsi výborná a uznávaná pekařka. Jak to děláš? No, teď už moc nepeču. Teď už spíš jenom vymýšlím recepty a někdo druhý mi s ní je pomáhá ladit. Ale když jsem ještě mohla, tak začala jsem péct vlastně kvůli tomu, že jsme měli málo peněz. Jako mladá rodina s malým klukem, já jenom důchod, manžel vydělával a spravovali jsme dům. A říkám, těch peněz bylo opravdu málo. Hlad jsme nikdy neměli naštěstí, zahrada veliká, já jsem strašně ráda zavařovala. A pořád mě chybělo nějaké pečivo domácí. Když třeba u nás na vesnici jsme koupili chleba, tak to byl chlebík výborný, ale za relativně dost peněz a na to, že byl během chvilky snězený. Jo, nebo třeba taková vánočka s máslem, jak se namaže, jenom obyčejná vánočka, tak ta u nás bývala jednou za čas, protože to bylo prostě škoda peněz na to. No a tak jsem zkusila péct nejdříve bulky, byly i pokusy o chleba, ale to jsem vzdala, protože to mi nešlo. Postupně nám ty bulky přestaly stačit, tak jsme začali, nebo začala jsem různě improvizovat, různě mouky nahrazovat v tom těstě, dělat jiné tvary, zadělávat jinou tekutinou, jinak to dochucovat. No a tak postupně pomaličku vznikaly moje první recepty. Měla jsi od začátku na to talent teda? Ono to chce se nebát, protože když se člověk bojí, čehokoliv, když se bojí, tak je svázaný, sepnutý, jak ve šnervačce a pak mu to tím spíš nejde. Jak ses dostala k těmto receptům? Já jsem na to recepty vlastně od začátku, od roku 2008 už. A přidávala jsem tam recepty, tak jako byl to web, který se mně líbil. A poměrně během krátké doby jsem se zeptala, jestli nechtějí pomoct třeba s gramatikou.
protože tam bývali, tak tam vkládají obyčejní lidi z kuchyně, babičky, maminky, kolikrát i chlapy, tam vkládají recepty, tak málo kdo umí češtinu, bývaly tam i hrubky. Mm-hmm. No a od té doby jsem moderátorka. Ty na mě nepůsobíš jako člověk, který žije v depresi, utopený ve tmě. Kde se hledá ta životní síla? To, že prostě jdeš přes ty překážky. Já si myslím, že člověk by měl se snažit cítit šťastný. Mm-hmm. Měl by hledat, a když je takhle jako třeba jak já na vozíku a má kolem sebe svůj malinký svět, ze kterého dosáhne jenom z toho vozíku, takže by se měl naučit být šťastný z malých věcí. My třeba mám moc ráda, když jedem v létě do lesa na houby, to mě manžel frkne do auta, jedem autem až na kraj lesa a on mě tam teďka nechá v tom autě a valí na houby. A já mám otevřený dveře z auta ven, poslouchám ty ptáky a dívám se, jak sluníčko si hraje s lístkama stromu, na které svítí. Dívám se, jak jsou tam poházené bukvice a to mě stačí. Mě to dělá hrozně dobře. Takovýhle drobnosti. A ty jsi tak pozitivní. Jsi někdy naštvaná? Ježiši, jo. Jo, jo. A jakože třeba zlobíš se, nebo jako zlobíš se, jakože třeba řekneš sprostý slovo, nebo tak? Ne, ty by měla říct ne. Jasně, že jo. Jo. Kdyby si měla našim čtenářkám poradit, kde v sobě hledat sílu, překonávat takový ten těžký den, který si třeba myslí, že mají, co bys jim poradila? Řekla bych asi odhodit takové ty zbytečné starosti a drobnosti, nad kterýma můžete mávnout rukou a říct si, jo, to vůbec není potřeba řešit tady toto. Zanedlouho vychází tvoje vlastně čtvrtá samostatná knížka. Jak se jmenuje? Bude se jmenovat Kouzlo domácí pekárny a vracím se v ní ke svým začátkům práce v domácí pekárně, protože moje úplně první knížka, která vyšla v Doně a která je pojmenovaná podle mého webu Pekárnománie, tak ta je zcela beznadějně vyprodaná, dotisk nebude a lidi si pořád poptávají. Mm-hmm. Takže tam budou recepty pro domácí pekárnu a pak tam bude samozřejmě ohromná spousta, nebo už je ohromná spousta receptů, na které domácí pekárna jenom zadělá těsto a my je upečeme v troubě nebo uvaříme v hrnci, je tam třeba i recept na knedlíky, a nebo usmažíme, což jsou třeba koblížky. Takže takových tam je hromada. Každopádně povedlo se, kniha je na světě, sice ji tady nemáme, ale věřím, že bude moc krásná. Podívejte se na web Pekárnománie. Pekárnománie, ano. Jo, tak tam se o té knížce dozvíte ještě víc. Já ti moc děkuju za to, že jsi přišla. Děkuju za pozvání.